Ahoj. Ahoj děti. Ahoj děti. Ahoj. Ahoj. Umej se. Umej se. Zuzky, to máš také zařízení? Dobrý den. Ahoj. Jo, jo. Ahoj. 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 Papa, ahoj. Sevas, čego? Ahoj, ahoj, ahoj. Hele, nezapomněl jste na Elišku na pokoji. Ahoj. Ahoj. Aha, jedna velká slzade. Ahoj. Ahoj. No, no, na co máš syna? Ty vole, já nevím, asi na to mám parádu. No, ježišmarja. Ahoj. Ahoj, pišky. Ahoj. Ahoj, pišky. Ahoj, pozdravuj segru. Yeah. Ahoj. Užij si prázdniny. No to jo, já mám pořád prázdniny.